Drugaty byli starobylou rasou mimozemšťanů, kteří obývali galaxii Mléčná dráha. Disponovali nesmírně mocnými a vyspělými technologiemi, takže se jich báli i jaučové. Přestože Drugaty odešli a galaxii již neobývali. Pozoruhodné je, že Drugaty měli blízký vztah s druhem Xenomorph XX121. Zřejmě je chovali a jinak využívali pro své vlastní účely. Drugaty byly šestinohá stvoření se čtyřmi silnými nohami a dvěma tenčími pažemi. Měli výrazné rysy psovitých šelem, zejména pokud jde o tvar lebky. Karen Sneddon vyslovila teorii, že dospělí tvorové měřili nejméně 12 stop. Technologie, z níž se skládala loď Drugaty na LV-178, byla poněkud zvláštní. Místo, aby byla převážně technologická, vypadala struktura lodi spíše organicky. Z pozorování Karen Sneddo vyplývalo, že loď byla vypěstována spíše biologicky, než postavena mechanickými prostředky. Vesmírné lodě využívané Rage, které přímo vycházely z technologií a konstrukce Drugaty, popisoval poručík Mainz jako připomínající živé organismy, které mají nepravidelný slimákovitý vzhled. Z toho všeho vyplývá, že Drugaty byly docela zběhlí v biotechnologiích, což je ještě umocněno existencí faze živého organismu, který podle jaučů vytvořili Drugaty. O povaze a historii Drugaty není známo prakticky nic. Jen to, že byli velmi vyspělí a byli vesmírnou civilizací již nevídanou řadu tisíciletí před vystoupením lidstva ke hvězdám. Jaučové tvrdili, že Drugaty dávno opustili Mléčnou dráhu a odstěhovali se do jiné galaxie. Zdálo se také, že jaučové mají k prastarým bytostem pohrdavý vztah. Bojí se jich a považují je za zlovolné. V určitém okamžiku Drugaty narazili na Xenomorfa XX121 a začali se o tento druh zajímat a aktivně ho chovat. V roce 2159 byly Drugaty poprvé objeveny v jedné ze svých lodí na LV-178 posádku DSMO Marion. Loď vykazovala známky sestřelení při pokusu o vzlet a ztroskotala na LV-178 těsně u velkého města. Rovněž původu Drugaty. Opuštěná loď zřejmě fungovala jako chovná stanice pro ošetřování xenomorfů, protože obsahovala velké množství ovomorfů, které psovití mimozemšťané sklízely. Podle teorie posádky Marion skončilo plavidlo Drugaty připadením a aby zabránili šíření xenomorfů mimo zemi, loď sestřelili. V určitém okamžiku byla mezi osadou a havarovanou lodí postavena obrovská stavba připomínající zeď. Pravděpodobně proto, aby se xenomorfové, kteří havárii přežili, nedostali do města. To se nakonec nepodařilo a město ovládlo velké množství xenomorfů. To pravděpodobně vedlo k vyhubení populace Drugaty na LV-178. Tyto opuštěné ruiny naznačovaly, že tato rasa je o tisíce, ne-li miliony let starší než lidská rasa. O stovky let později byly ruiny Drugaty na LV-178 znovu objeveny korporací Weyland Yutani poté, co Alan Decker, empatik nízké úrovně, zjistil, že v nich žijí xenomorfové. Loď i město byly důkladně prozkoumány zásahovým týmem společnosti, který byl vyslán na průzkum. Předvídatelně se ukázalo, že xenomorfové nakonec lidi přemohli a ruiny byly opět vyklizeny. Po dlouhé době narazili zakladatelé na umělou konstrukci podobnou planetě původu Drugaty, kde se nacházelo velké množství pokročilých biotechnologií a také zachovalé exempláře xenomorfů. Stavbu udržoval geneticky upravený organismus známý jako fáze. O něm se věřilo, že byl vytvořen Drugaty za účelem udržování všech forem technologie.
Zakladatelé využili těchto objevů k posílení vlastní technologie v rámci příprav na invazi proti lidské sféře. Invaze málem vyústila v úplné vyhlazení lidské civilizace. Jaučové věřili, že celou katastrofu tajně zmanipulovali sami drugaty jako součást spiknutí, které mělo zabránit tomu, aby se lidstvo příliš vyvinulo. Tak toto byl celý rozbor mimozemského druhu drugaty, kterého se bojí jaučové. Každopádně díky mu za sledování, díky mu za vaši podporu tohoto kanálu, ať už v podobě lajku, dislajku, odběru se zvonkem, komentáře, sdílení či finanční podpory na Patreonu, YouTube členství, donatu nebo super díky. Vpravo nahoře budete mít kartu k playlistu, ve které se nachází videa z celé této série. V popisku pod videem máte odkazy na mé sociální sítě, kam denně dávám info, v kolik a jaká videa vyjdou, nebo kdy a jaké streamy budou. A další zajímavé informace. Ještě jednou díky moc za vaši pozornost, uvidíme se u dalších videí nebo na nějakém livestreamu a do té doby dělejte to, co vás baví, bez ohledu na to, co vám kdo říká teď už. Speciální poděkování patronům na Patreonu a také YouTube členům, kteří podporují chod a nezávislou produkci tohoto kanálu. Mějte se a někdy příště.